Tak v této části se vrhneme na lemování kalhotek. Jako první nás čeká lemování klasickou pružinkou. To by měla být přibližně půl centimetru široká. Máme kalhotky připravené, máme je s tím klínkem a otočíme si je rubovou stranou nahoru. A protože jsme nechávali 1 cm široký švový přídavek, tak budeme vlastně tu pružinku pokládat tak, aby její hrana byla právě přibližně ten 1 cm od toho střižního okraje. Takže já mám půl centimetru širokou pružinku, takže tady budu mít přibližně také půl centimetru. Ponechám si tady takhle za těmi kalhotkami přibližně 3-4 cm takhle další konec té pružinky, abychom ji mohli vlastně zatáhnout při tom šití a trochu tomu stroji pomoct. Tak je potřeba si nastavit ten 3kroký cikcák a snížit trochu napětí nitě. Tu pružinku máme širokou půl centimetru, takže šířku toho stehu si nastavíme přibližně na 3,5 mm. Délka toho stehu by měla být asi 5 mm. Tak. Nejprve si zapošijeme. A když máme zapošito, tak budeme tu pružinku natahovat, ale opravdu jenom malinko. Takže třeba tady na té vzdálenosti nějaké 4 cm, já si ji natáhnu třeba jenom o půl centimetru, protože jinak by se nám ta pružinka hodně smrskla a ty kalhotky by se úplně zdeformovaly a změnil by se tvar i velikost toho střihu. Takže já si malinko natáhnu vepředu a tím pádem musím natahovat i vzadu, protože jinak bych vlastně při tom natažení ohýbala tu jehlu směrem dopředu a ta by nám narážela do té stehové desky. Takže natahuji malinko vepředu i malinko vzadu a plynule šiju. Šijeme radši po těch menších kouscích, aby nám ta látka pod tím nikam neutíkala. Tak došijeme úplně nakonec a zapošijeme. Tu pružinku si odstřihneme zase přibližně ty 4 cm od okraje té látky. Takže takhle to vypadá. Teď si ty kalhotky přehneme takhle na lícovou stranu a budeme ohýbat takhle vlastně za tou pružinkou. Za ten 1 cm, za ten švový přídavek. Takhle to bude vypadat. A budeme šít opět tím 3krokým cikcakem. Já si teď nastavím tu šířku přibližně na 7 mm. Tak, abych zabírala vlastně tu pružinku, ale i abych tím stehem vyjela vně tu pružinku.
Opět nejdříve zapošijeme a potom budeme zase malinko natahovat vepředu, ale i vzadu. Tak a takhle vypadá všitá ta pružinka. Je vidět, že ten tvar kalhotek zůstal pořád stejný. My se teď podíváme z hrubové strany a tam je potřeba sestříhnout přebytky toho švového přídavku, pokud tam někde jsou. Tady třeba kolem toho klínku, to bude potřeba. Opět máme ty nůžky položené na plocho, abychom si neprostřihli ty kalhotky. Je potřeba používat opravdu ostré nůžky. Tak a stejným způsobem si zpracujeme i tu druhou stranu. Takže kalhotky máme rubovou stranou nahoru a nejdříve našíváme tu pružinku. Zase si ponecháváme delší kousek. Tak nezapomeneme si stáhnout šířku toho stehu, aby jsme šili uprostřed té pružinky, takže já ji mám těch 5 mm, takže steh široký bude 3,5 mm. Tak když šijeme a přitom natahujeme tu pružinku, tak je lepší šít radši rychleji nebo větší rychlostí, protože se zkrátí doba, kdy je jehla ponořená vlastně ve stehové desce. Kdybychom šili hodně pomalu a zároveň tahali, tak si tu jehlu zlomíme. Takže je lepší natahovat jenom malinko a šít vlastně rychle, tak aby jsme to zvládali udržet.
Opět si podehneme tu nohavičku nebo ten střižní okraj do rubu za ten 1 cm a ještě jednou prošijeme tím širším cikcakem nebo 3krokým cikcakem. Tak i na druhé straně si sestřihneme přebytek té švové záložky. Máme olemované obě nohavičky a teď si budeme sešívat jeden boční šev. Takže si složíme kalhotky lícem k líci a sešijeme si jeden boční šev. Doporučuji používat nějaký 3kroký rovnostech nebo nějaký jiný pružný steh. Zase je potřeba snížit napětí nitě spodní. A případně pokud máte možnost, tak i snížit napětí při tlaku patky. Tak tady takhle v těch nohavičkách u toho lemu se nám vlastně takovýmto způsobem kříží a je potřeba, abychom šili a tím stehem se dostali přesně tady do toho místa, kde se to kříží. Když takhle ten boční šev rozevřeme, tak nám právě díky tomu na sobě ty lemy nebo ten lem té nohavičky hezky navazuje. Teď si ten švový přídavek takto rozložíme a budeme prošívat opět nějakým širokým cikcakem. Takže já si nastavím šířku například na 8 mm a délku třeba na 6 mm. Z rubové strany ten přebytek těch švových přídavků opět sestřihneme. Takže takhle vypadá sešitý boční šev. Takže teď si olemujeme pás. Máme kalhotky rubovou stranou nahoru, přes ně pokládáme tu pružinku, opět tak, abychom tou jednou stranou kopírovali vlastně konec toho švového přídavku. Šijeme opět tím cikcakem. Já si teda šířku nastavím na 3,5 mm. A délku na 5 mm.
Stejně jako u těch nohaviček si střižní okraj toho pásku podehneme směrem do rubu a prošijeme tím širším cikcakem. Tak teď si odstřihneme švový přídavek i u toho pasu. Tak a teď si můžeme sešít i ten druhý boční šev. Zapomeneme odstřihnout švové přídavky. První kalhotky máme hotové. Stejným způsobem můžeme lemovat i lastinem. Ten postup je úplně stejný. Je potřeba dát pozor na to, že ten lasten bývá širší. To znamená, tady já mám třeba 7 mm široký proužek, většinou bývá i 1 cm. Takže tam vlastně ten lasten nepokládáme půl centimetru od toho střižního okraje těch kalhotek, ale pokládáme ho přesně vlastně na ten střižní okraj. A ten postup toho lemování je při tom lemování tím lastenem úplně stejný jako u té pruženky. Další možností je lemování půlenou pruženkou. Ta vypadá takto. Většinou se lemuje tak, že vlastně vykukuje ta lesklá strana. Nicméně třeba u oblečení, které je naven, to úplně nedoporučuju, protože vlastně to lesklé se velmi brzo ošoupe. Takže na spodní prádlo to určitě lze používat tou lesklou stranou nahoru. Na nějaké normální oblečení, třeba na kalhoty, tak tam doporučuji naopak ven vlastně dávat tu matnou stranu. Tak teď si ukážeme, jak na to. Máme teda kalhotky, ty jsou zase připravené s tím klínkem. Tak kalhotky si otočíme rubovou stranou k nám a budeme tu půlenou pruženku pokládat tak, že to přepůlení
tady ten přehyb vlastně bude kopírovat ten střižní okraj těch kalhotek. Zase si ponecháme pár centimetrů delší ten proužek, nebo tu pruženku necháme si volný konec. U té půlené pruženky budeme napínat tentokrát poměrně hodně, protože ona má velkou tendenci se vytahávat. A také tím, že ji takhle vlastně přehneme, tak potom by kolem těch nohaviček trčela. Takže budeme víc natahovat. A budeme šít opět tím 3krokým cikcakem nebo jakýmkoliv širším stehem, který je pružný. Na konci zapošíváme a opět si odstřihneme další kus. Nyní si ty kalhotky položíme lícovou stranou nahoru a opět sestřihneme tu přebytečnou část toho švového přídavku. Kalhotky máme položené lícovou stranou nahoru a budeme přehýbat tu pruženku. A opět budeme šít tím pružným stehem, širokým, takže nějakým cikcakem. Ideální je, pokud váš stroj umožňuje šití poměrně širokým stehem, to znamená kolem 7-8 mm, abyste vlastně na jedné straně vyjeli vně tu pruženku, úplně jakoby do okraje té nohavičky, a potom druhou stranou toho stehu, abyste se dotýkali přesně okraje té pruženky. Takže já si steh nastavím na šířku 8 mm a délku toho stehu si posunu na nějakých 7 mm. Tak já když zpomalím, tak vám ukážu, jak ta jehla jede vlastně po té pružence. Takže vlastně tady v té krajní poloze nejvíc nalevo mi ta jehla už nepatrně vyjíždí vně tu pruženku směrem do kalhotek. Když přejedu na druhou stranu, to znamená úplně doprava, tak už se dostanu vně tu pruženku. Tak a tady vlastně už jsem venku z té pruženky. Tak máme olemovanou jednu stranu kalhotek, jednu tu nohavičku. I přesto, že jsme půlenou pruženku při šití poměrně hodně natahovali, tak se nám kalhotky nějak nezdeformovaly ani neskrabatěly. Je to tím, že tu pruženku jsme prošívali vlastně dvakrát. Nejprve, když jsme šili po rubu těch kalhotek, tak jsme prošili polovinu té pruženky. Potom, když jsme prošívali pruženku po druhé, po lícové straně těch kalhotek, tak jsme vlastně prošili tu pruženku na dvakrát. Tím pádem ona dostala poměrně hodně zabrat, takže už nemá šanci se vracet do té své původní polohy a nezdeformuje nám ty kalhotky. Kdybychom tu pruženku tolik nenatahovali, tak ona by se nám hodně zvlnila a vlastně ten okraj těch kalhotek nebo ten lem by hodně trčel a byl by vlnitý. Tak, stejným způsobem si olemujeme i druhou stranu těch kalhotek, respektive tu druhou nohavičku, a úplně stejně jako jsme postupovali při lemování tou pruženkou, bychom si sešili nejprve jeden boční šéf, ten bychom si potom rozžehlili nebo vlastně ty švové přídavky od sebe oddělili, prošili, abychom sploštili ten šéf. Potom bychom si olemovali s půlenou pruženkou i celý ten pásek. A potom bychom vlastně sešívali ten druhý boční šev. Takže ten postup už je potom velmi podobný.
Že vlastně u okraje té půlené pružinky, u lemování té nohavičky, můžeme tu pružinku zahnout jakoby směrem do toho bočního švu. Takže to pak vypadá vlastně nějakým takovýmto způsobem. Ten přebytek té švové záložky opět odstřihneme. Pokud máme na kalhotkách nějaký zdobný okraj, nebo například borduru, nebo třeba ten okraj u té krajky, můžeme ten okraj zachovat tím, že použijeme právě na lemování ten lastin. Já vám teď ukážu, jak na to. Kalhotky si položíme rubovou stranou nahoru. Máme opět nastavený nějaký ten širší elastický steh, to znamená, já tady mám ten 3kroký cikcák. Položíme si lastin podél okraje, podél toho střižního okraje nebo podél té bordury. Zase si ponecháme vzadu větší kousek, zapošijeme. Tak a teď ten lastin budeme mírně natahovat. Budeme natahovat zase jenom trochu, jako u té pruženky. Tak, takhle vlastně vypadá našitý ten lastin a my ho už nebudeme podehýbat, protože si právě chceme ponechat ten střižní okraj, takže tím pádem tohle už je výsledek. Vyzkoušejte, jestli vám to bude vyhovovat. Někoho může ten lastin, ty jeho okraje trochu škrábat, takže to nemusí být úplně pohodlné, pokud máte nějakou citlivější kůži. Když se tady podíváme na tu krajku, já jsem šla teda kontrastní nití, kdybychom je šili černou nití, tak vlastně ten okraj by vůbec nebyl vidět, nebo při šití toho lastinu a okraj by byl hezky zdobný. Tak a tady máme výsledek toho, jak vypadají kalhotky, které jsou lemované tou půlenou pružinkou. Nyní se dostáváme k lemování krajkou, je to elastická krajka a budeme lemovat tak, že vlastně ta krajka bude z rubu a bude vidět jenom ten okrasný okraj. Tentokrát si před sebe kalhotky položíme lícovou stranou nahoru. Opět doporučuji nechat si další konec té krajky a pokládáme krajku lícovou stranou na lícovou stranu těch kalhotek. Střižní okraj těch kalhotek vlastně kopíruje
tu krajku. Ten okrasný okraj máme vlastně směrem do těch kalhotek. Nám směřuje od toho střižního okraje do těch kalhotek. Budeme našívat pružným širším stehem. Dala bych šířku stehu přibližně 3 mm a délku 3 až 4 mm. Budeme šít v blízkosti toho střižního okraje. A tu krajku budeme zase natahovat, já bych řekla asi tak přibližně, jako jsme natahovali tu půlenou pruženku. To znamená relativně hodně. Teď je potřeba z rubové strany se podívat, jestli tam nemáme nějaké přesahující části té švové záložky a ty případně sestřihnout. Tak nyní si kalhotky před sebe položíme lícovou stranou nahoru a ten střižní okraj nebo tu švovou záložku složíme směrem do těch kalhotek, aby nepřesahovala do té krajky. A budeme šít podél toho původního šití, buď můžeme šít nějakým tříkrokým rovnostehem, anebo zase tím cikcakem. Tak, teď bychom si celý ten lem vyžehlili a máme v podstatě olemováno. Nohavičky máme olemované, máme sešitý taky jeden boční šev a podíváme se na to, jak se lemuje širokou krajkou. Budeme tentokrát šít tak, že budeme šít rovnou po té lícové straně a to tak, aby ten okrasný okraj té krajky už směřoval vně těch kalhotek. To znamená, že tentokrát bude šev vlastně jenom jeden. Máme opět nastaven nějaký široký cikcák, na začátku si zapošijeme a malinko tu krajku natahujeme.
Takže takovýmto jednoduchým způsobem jsme si olemovali kalhotky širokou krajkou, a to tak, že jsme ji pokládali rovnou na lícovou stranu těch kalhotek. Teď už pouze stačí sešít boční šev a kalhotky jsou hotové. Dalším možným způsobem je lemování okrasnou pružinkou. V podstatě velmi snadno by se dala poplést nebo zaměnit s krajkou, ale je hodně pružná a má tendenci se opravdu vracet zpátky jako pruženka. Takže já tady jednu takovouhle mám. Je tenoučká, ta šířka je přibližně 7 mm a ukážu vám, jak se s ní lemuje přímo na lícovou stranu, protože vlastně tím, jak je úzká, tak se nemůže ohýbat nikam do rubu ani zpátky do líce, takže ji budeme lemovat přímo na lícovou stranu kalhotek. Takže šířka té pruženky je přibližně 7 mm, já si tady steh stáhnu na šíři 6 mm a délka toho stehu zůstává také 6 mm a pokládáme pruženku rovnou na lícovou stranu těch kalhotek. Tak a budeme se snažit šít vlastně co nejblíže tady tomu hladkému okraji. Tu pružinku natahujeme zase jenom trochu, stejně jako klasickou pružinku. Takže takto vypadá olemovaný okraj těch nohaviček. Z rubové strany si ještě sestřihneme přebytek té švové záložky a jinak pak už se pokračuje úplně stejně dál, takže olemujeme druhou nohavičku, potom sešijeme jeden boční šev, olemujeme celý pás a potom sešijeme i druhý boční šev. Dalším možným způsobem je lemování proužkem úpletu. Ten proužek doporučuji stříhat široký 3,5 cm a stříháme ho po šíři, to znamená tak, aby ten proužek byl co nejvíc elastický. Když se podíváme tady na ty dvoje kalhotky, tak tady u těch dětských kalhotek je vidět, že to lemování je tenčí, když to na těch dámských je širší. Je to tím, že tady je to standardně těch 3,5 cm, ten proužek střižen, když to tady už jsem si stříhala proužek široký pouze 3 cm. Je vidět, že ten rozdíl je poměrně velký a přitom jsme střihli proužek pouze o půl centimetru širší. Proužek úpletu standardně doporučuji našívat přímo na overlocku. Pokud toho nemáte, můžeme našívat i na stroji, já vám ukážu, jak na to. Proužek si složíme podélně na polovinu a střižní okraj toho proužku položíme na střižní okraj té nohavičky. Na stroji si nastavíme nějaký pružný steh, ideálně 3kroký rovnosteh nebo nějaký podobný. Tak a při šití budeme ten proužek plynule natahovat. Neřeknu vám, jak moc, je potřeba v tom získat trochu cit.
Proužek úplatu máme našitý, teď bychom mohli střižní okraje začistit nějakým entlovacím stehem nebo cikcakem. Nicméně u toho spodního prádla to nedoporučuji, protože čím víc prošití vlastně kolem těch nohaviček uděláme, tím bude to lemování jakoby tlustší. Takže třeba to prádlo se bude proznačovat pod oblečením. My si teď ten proužek narovnáme, tak aby švové přídavky směřovaly směrem do těch kalhotek. A z lícové strany si vyštepujeme ty kalhotky, to znamená, budeme šít zase tím elastickým stehem, můžeme šít tím 3krokým rovnostehem, můžeme použít i cikcak a budeme šít přibližně 2 mm od toho původního šití směrem do kalhotek. Díky štepování je lem plochý, takže ten lem nikde netlačí. Zároveň díky štepování jsme si zachytili i tu švovou záložku, takže ta nám nikam netrčí a neodstává. Tím pádem to lemování se nám v podstatě nepřetáčí směrem do lícové strany těch kalhotek. Nyní si sestřihneme zbytek té švové záložky, pak už pokračujeme stejně jako u ostatních kalhotek. Dalším možným způsobem lemování při použití toho proužku úplatu je lemování proužkem na třetiny. Ten proužek máme opět střižen v šířce 3,5 cm a ukážeme si, jak na to. Kalhotky si před sebe položíme lícovou stranou nahoru, přes ty kalhotky položíme ten proužek úplatu s tím, že ho pokládáme lícovou stranou na lícovou stranu těch kalhotek a nyní ho nemáme přehnutý, ale šijeme ho jakoby otevřený. Střižní okraj toho proužku úplatu kopíruje střižní okraj těch nohaviček. Při našívání toho proužku je potřeba opět ho trochu natahovat. Tak, kalhotky si otočíme rubovou stranou nahoru a švový přídavek pouze těch kalhotek si malinko sestřihneme, to znamená třeba o 2 mm. Stříháme švový přídavek pouze těch kalhotek, nikoli toho proužku úplatu. Nyní si kalhotky otočíme lícovou stranou nahoru a proužek úplatu si podehneme směrem do rubu kalhotek, a to tak, abychom proužek úplatu přehýbali přes ty švové přídavky. Pokud chcete, doporučuji teď si ten proužek úplatu našpendlit, aby vám nikam neutíkal. Také je potřeba si pohlídat to, aby ten proužek, respektive to lemování na třetiny, bylo po celém obvodu té nohavičky stejně široké. Při tom špendlení ty špendlíky vkládáme do těch kalhotek, to znamená těsně vedle toho lemování. Proužek úplatu máme našpendlený a budeme nyní prošívat. Budeme šít přesně v původním šití, opět rovným stehem, nějakým elastickým, takže ideálně 3krokým rovnostehem.
Lemování proužkem na třetiny máme hotové, teď už stačí z rubové strany sestřihnout čulový přídavek.